trust in Egypt men. Let my people go. Professor Hall, they could not stand. Let my people go. So the Lord said, Pedro vás ve na grand finále BenQ Gronix Challenge na výstavišti Praha Holešovice 13. a 16. listopadu 2014. Přednášky, workshopy a soutěže, přijď a zažij parádní herní atmosféru. Více informací na www.grunex.com. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u již třetího dílu našeho Let's Play ze hry Mafia tady na Grunexu a já jsem se strašně moc těšil na ten Let's Play, protože misi běžná rutina mám strašně rád. A nově teda, abych dostal svému slibu, že to zahrajeme malinko jinak, tak jsem si připravil takovou vychytávku, jak tuhle tu misi zahrát. Uvidíme, jestli mi bude fungovat, jestli to půjde, ale možná by to mohlo být zajímavý. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme, co říkáš, Franku? To je jasný, dejte si do nosu, hošani. Ty máš život, vej celý říku, no jo, já tě tady nebudu obtěžovat. Užijte si to tady s Frankem, už moc to nepřežeňte, neblbněte zas tak, jak si ani radši nechci představovat, jdu pryč, tak uhni. Proč mám takhle citlivou myš strašně? Kde je Sáro? Přijde? Přijde kočička? Nepřijde. OK, tak komu není blbě z toho, jak jsem tady kroutil tou... Jo, počkej, ani za Ralfem. Tak, Ralfíčku. Ahoj. Hej. Ralfi. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Wow. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Rafe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Takže je to pomalejší, tak mi to neukazuje, já to nechci. Tady ten jede 120, rozumíš? Pojedeš tak rychle, jak ti řeknu já, 120. Tak šup, ukaž mi to, stejně mi to nezajímá. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tady s ní zakroutit. Chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne. Máš vyhráno, dík. Je to úplně jednoduchý. Super. Dík, Alfe, to se bude hodit. Dík. Stačí si vyndat svoji věcičku, strčit to tam, chvilku tam s tím šťourat a jak to cvakne, je to hotový. Rozumím. Tak nemám se stavit tady ještě u toho nahoře. Podle mě mi dá nějakou pistoličku, malinkou, veď? Co ty kluku ušáku, plšunku? Pojď, dej mi pistolku. Čus. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou buchačku. Tu, co máš v ruce, chci. Zdravím tě, Tome. Dej mi tu, co máš v ruce. Stačila by ti tahle? No jo, ale vyndej. Hlavně mi nedají zase baseballovou pálku. Ježišmarja. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. To je super. Ach jo, proč musím mít takovouhle hroznou zbraň? Počkej, čím to zkám? Háčkem? Hide? OK, nice. Fajn, takže můžeme vyrazit. Já si tady dostanu do toho modrého auta, to možná ani nebudu se odemykat. Tady frajeři se nuděje, já tady všechno obstarávám, že jo. To je jasný, hoši, vy máte život, to je pohoda. Tak, nasedat, panstvo. Jedem. Pojedete nebo nepojedete? Už jste típli, už jste dokouřili. Tak. Super. Kam pojedem první? Řekne mi to někdo? Polí? Řekni mi to. OK. Nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Islandu.
Super, to se mi líbí, pojedeme na Central Island. Takže jsem si myslel. Jo, tady na ten růžek, veď, co? Zasta! Jo, když tady, stojím. To je jo, ono. Stojím. Tak jdi. Hodnej kluk. Mazej. A hoď sebou, jo? Tam nikdy není vidět dovnitř. To bylo rychlý pole. Super. Tak se mně to líbí. Jedem dál. Kam jdem teď? Do Hobokenu, do baru Pompeje. Super. Než řekneš hop, tak tam budu. Dobrý. Oh, není to, není dobrý, dobrý, zatím dobrý. Držím. Stoj. No. Dobrý. Ne. Tak ono. Tak ne, dobrý. Uf, zvládli jsme to. Pojde. Všechno mám pod kontrolou. Absolutně pod kontrolou. Nemusíte se vůbec ničeho bát. Kámo, nejeď tam. Tak. Super. A už jsme tady, takže to už ani nebudu stříhat. Myslel jsem si, že udělám vtip, jakože hop a že něco to, ale to nevadí. Tak, jsme tu. Tak, políčku. Tady to je, zastav to mé. Kámo, já jsem tady, ale fakt tohle to se mi nelíbí, jak oni na mě jsou oškliví. Počkej, můžu popojet? Ne, on už vylez. Tak, super. Ty jdeš, ale čau, čiči, co pa? Co pa, holčičko, chtěla bys jít k nám do auta, no tak pojď. Polí tam na tebe dělá nějaký, jako jo, něco, nějaký oči. To už seš tady, výborně, no tak super, můžeme jít dál. A teď se pojedeme provětrat na venkov. Jedeme do Clarkova motelu za městem. Výborně. Vyber výpalné v motelu za městem. A já mám takový divný tušení, že se tam něco stane. Tak. No. Tamhle nahoře pojedeme doprava. Vlastně pojedeme pořád podél, jak se tomu říká, nadzemky. Říká se tomu nadzemka, nebo ne, to je tramvaj klasická. Málem mě teďkon trefil. Fajn, jedeme za město. Hele, sválně udělám pokus, jo, pojedu rychle. A o cože jim ujedu? O cože jo, teď si věřím normálně, oni za mnou nepojedou určitě. Jestli teda tady nehodím tlamu, což nehodím, tak super, oni za mnou jedou, jo. Jaj, to jsem nevěděl, že oni za mnou pojedou a už mě chtějí zabásnout, hajzli. No jo, ale já jim ujedu, že jo, takže pohodička. Dobře, Pedrouši, ale ono hlavně, když bych dojel do té misi, hele, už to zmizelo i dokonce. Tak super, a tady někde jsem mimo mapu, tak to už nemusím čekovat tu mapu, jako je v mém dobrém zvyku, neustále čekovat mapu, i když ujedu 3 metry. A tady někde už to musí být, při pravý straně, ten motel. A to bude poslední výpalný, který dneska, doufejme, vybereme. Už jsme tu, super. Ne, nejsme tu, to je nějaký mlejn, jo, už jsme tu, tak už jsme tu. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. Okej. Okay. Tak my jdeme na to. Zatraceně, to mě já, kurva, koupil jsem to, to bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvíz, kápeš? To počká, nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Jo, no, přesně tak. Tak jo, fajn. A teď by tady měla být taková finta. Ti z vás, kteří už Mafii hráli jedničku, tak potom na konci vlastně tady to, pokud se nám to všechno podaří,
tak by měl tady do toho nasednout nějaký hlavní boss a začít ujíždět takový týhletý mise. A ono se to dá, když já si dokážu skrčit, čím se skrčím. Tak, výborně. A když tady napálím do tý... do toho kola, tak ono mu ulítne. A pak on neodjede. Tak pojď. Ulítni ty kolo jedno hloupý. Nice! Nice, a doufám... Ježiš, dořitě, ten čoko. Dořitě ten čoko už poměrá. Fuj! Ani mě nehrys, uf. Tak to jsem měl... Jak vyskakuju? Počkej, moment, já se radši podívám ještě jak skáču. Skok, proč to mám takhle blbě? Proč tady mám původní nastavení? Ale je to mám takhle blbě. Skok takhle. Tak. No, to si mě klidně najdi, chlapče. Ten už je zmrtvej pes, takže teď jsme v pohodě a teď už nám to stačí jenom rozstřílet tady. A ten pes byl nebezpečný, ten kdyby vás... Žušumaria. Hele, já mám nějak divně úplně nastavený ty, nějakou citlivost, úplně divně. Já si ještě snížím citlivost, když už jsem v tom, tak si ještě snížím citlivost tady, počkej, další. Citlivost myši, citlivost míření, tak, tady to snížíme. Tak, takhle, OK. Teď to je lepší, to je vončo, tak. Tak. A tady jdem. Pojď. Zabiju tě! To mě teda nezabiješ. Tak, dej mi ten kver. A ty pojď, vykoukni. Vykoukni, pojď. Dělej. Dělej, pojď. Tak dělej. Kámo, trvo do hlavy. Tak dělej, nabij. To jdou tolik. Kolik jich sem jde? Nice. Potřebuju projít. Nice. Já ještě nechci. Jo. Ty krása, já nemůžu. Umřu. Hele, oni tady ještě plat. Ne. Tady tě máme. Ježiši, Pedro, ty jsi šťunťa. Tak pojď. Kámo, tak dobře jsem dostal. Dobrý kotel jsem dostal tady. Hele, já je teďko nechám normálně. Tady vím, že je někde lékárnička. Kde je ta lékárna? Tu chci. Pojď. Potřebuji lékárnu. A není tady někde nějaký kver nebo něco takovýho? Je tady někde kver. Tak si to pamatuju, já mám jenom 7 nábojů, jo. Tak pojď, chlapče. Hele, on utek. Magnum. Tady to. Prohledat mrtvolu. Pojď zásobníčky, pojď. Nemáš tu zásobníky. Magnum. A tady to nabijem. Jako nezahájili jsme to úplně dobře teda. Nabiješ to, nebo to nenabiješ, Erkem? Ty kráso, nene. Tak, nabít zbraň, nabít. Od kdy je nabít Erkem? Teda, od kdy je nabít Elkem, ano. Ostřelací mod bude Elkem třeba. Tak. Erkem chci nabíjet, jakože. Ale co dělá? Tady máš, haha. Krásy. Hele ho, frajera. Ježíš, mi do hlavy. On skočil na stůl. Ty kráso, Pedro. Tady máš. Magnum, pojď. Stačí se jednou trefit, víš, Pedro, kdybys. Nebyl úplně retard. Tak, skvělý. Skvělý, tak pojď. Dej mi tady. Tak. Ještě něco. Ježiši Kriste, já jsem se tě lek. Já jsem nečekal, že vyběhneš takhle brzo, kámo. Fuj, já už jsem to úplně zapomněl, tu hru, jak se hraje. Ty kráso, fuj, já jsem se lek, pane bože. To už mi nikdy nedělej, ty vole. Počkej, tady se si všechno přebiju, protože já bych jinak chcípnul. Tak, ale mělo by se stát teda to. Počkej, já si tady vezmu. Si vezmu Thompsona. Mělo by se stát to, že já tady teďkom Paulího odnesu. Stávej sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhý kořínek. Au. Dobrá pravačka. A do prdele. Tak pojď, kámo. Ona mě vytáhnul kver. Moc mě nese. To víš, že jo.
nic lepší. Kámo, kolik vydržíš? Dělá si srandu. A nemám tady nějaký náboj do toho, nemá. No fajn, tak pojď, Políku, pojď. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Teda same. Nehejbej se, parchante, nebo to do tebe našiju. No tak, opovaž se něco na mě zkoušet. Mě nevojebeš. Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž, nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet. Neboj. Ne, má naše prachy. Kámo, on nikam neujede. Buď v klidu, nikam neujede. Nemá pojízdný auto, teda doufám. Aha, pozor. Čup. Jestli tohle byla jenom běžná rutina. Dobrý, funguje to. Zvědavej, co bude příště. Funguje to. Nice, hezky, nemusíme se na něm honit nic. Pecka. Takže stačilo jenom takhle rozstřílet vlastně mu to, já dám enter. Stačilo mu takhle rozstřílet to kolo u toho auta a on vlastně nemohl ujet a tím pádem mu může takhle zavít. Takže to funguje a asi je to lepší, než za něm tam hnát, tak je to možná lepší. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi nechtěl, udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Jo, Morello je sympatiák. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník.
Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morelem, asi bych dlouho nepřemýšlel. A čeká nás mise Fair Play. Každopádně, to už si necháme na příště. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že vás dnešní Let's Play bavil. Pokud ano, tak dejte like, budu za to opravdu moc rád. A budu se na vás těšit v příštím Let's Play, příští úterý, tady na Grunexu, mise Fair Play, což bude závodní mise a bude to docela saranda určitě. Takže jo, mějte se hezky a uvidíme se příští týden. Ahoj!